dnes nás čeká velmi zajímavá bitva mezi Montreal Canadiens a New Jersey Devils. Přes střed. Zachytává střelu. Plekanec přebírá volný kotouč. Zkouší se obtočit kolem brány. Nasadil slyšnou ránu. Oduja. 2-1. Vystřelil zleva. A je tam, to byl ale rychlý gól. Tým New Jersey zahajuje zápas rychlým gólem. Ten rychlý nástup se jim vyplatil a máme tu první gól. Zachycená přihrávka ve středním pásmu. Takhle vypadá zblízka Koivu. Vystřelil puč. A brankář tohle prostě musel chytit. Prohrávat dva góly krátce po začátku zápasu, to by se jim vážně nelíbilo. Stojí sám před brankou. Přenechal puk soupeři. Chtíví! A chystá se vyloučení, rozhodčí zatím ponechává výhodu. Pro Montreal bude vyloučen za nedovolené bránění. Tým New Jersey se teď pokusí využít početní převahy. Tohle je jejich dnešní první přesilovka, ale je jasné, že se dočkáme i další. První přesilovkové formaci mají skvělou útočnou sílu. A tohle taky chytil. Ve středu. 1-1. Má volnou cestu. Pálí. Oduja. Posílá puk. Skřídla. Canadiens kontrolují puk. 2-1. Kanec. Má puk. 2-1. Rychlá střela z bodu pro vhazování. Další zákrok. Přes střed. Přímý puk na bránu. Kanec se dostal k puku. Drží se mantinelu. Rozhodčí bude vylučovat. Je vyloučen za nedovolené bránění. Vyjíždí z trestné lavice a jeho tým má teď přesilovku 5-4. Kazí přihrávku. Díváme se na Salvadora. Cílí backendem. Reflex golmana právě zachránil jeho tým od dohánění dvoubrankového náskoku v první třetině. Cílí puk na bránu. Další zákrok. Puk si bere New Jersey. Vádí tvrdou střelu. Smolinsky má kotouč. 2-1. Šance. I střela z voleje. A puk v rukavici. Brodora. Holí. 1-1. Rychle pálí. A kotouč má Montrealu. Vádí kanonádu. Rozhodčí udělí trsty. Bude vyloučen za podražení. Vazování vyhrává New Jersey, kupají pořád ten Jackové. Celý klub zprava, Višněvský. Je opět ve hře, takže jeho tým si teď užije přesilovku 5-4. 1-1. Vys horní tyč. Nezvládl přihrávku. Máme tu další střelu. Už to vypadalo, že budou muset začít druhou třetinu s jednobrankovou ztrátou. Jenže předvedli velké odhodlání a vyrovnali ještě před přestávkou. Střela zápěstí. Brodor zneškodnil tuto šanci. 1-1. Střílí puk zleva. Posílá puk rychle dál. Potom získává New Jersey. Další rána. Zinčak. Střílí. Tady je Mike Komisarek. Dežen. Pálí tvrdou střelu. Hamrlík se vrací na led, takže tu opět máme hru 5-5.
připraveni na hazování. Hazování vyhrává Canadiens. A tady je Martin. Zkouší backhand. Obránce zastavil střelu. Oduja. Rychlá střela. Brodor drží puk, než zazní píšťalka. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Madden získal puk. Tým New Jersey si drží puk. Tvrdý konec. Madden se zmocňuje puku. Bere New Jersey. Přihrávka zachycena. Posílá dělovku. Višněvský. Zajčák přebírá volný kotouč. Ďáblové jdou na steč. Ve středu. Zachycení přihrávky. Střílí z bodu pro vhazování. Tým New Jersey sebral puk. Puk na bránu. Tým New Jersey si bere kotouč. A máme tu zakázané uvolnění. Rozhodčí je připraven hodit puk. Hazování pro Holíka. Dežen. Další zakázané uvolnění. Akce opět začíná. A hazování opět získávají Ďáblové. Langenbrunner má puk. Kotouč má Montrealu. Hrdě střílí. Obrana blokuje střelu před brankou. A tady je Bobby Holý. Přelel puk zprava a je to gól! Polovině druhé třetiny se dostávají do vedení. A se zmocňuje puk. 2-1. Vypálil puk. Moto je vyloučen za nedovolené bránění. Montreal teď dostane druhou šanci v přesunovce. Ta první se nepovedla. Hazování vyhrává New Jersey. Higgins. Krána jako zděla. Puk získává Montrealu. Díváme se na Alexe Tangeje. Vší silou nabral puk. Montreal získal puk. Pálí z voleje. Tým New Jersey se zmocňuje kotouče. Znovu rána od, znovu zásah. Kotouč získává New Jersey. A máme tu offside. Připravují se na vazování. Vazování vyhrává Canadiens. Zleva. Parádní výkon, Roberte. Před koncem druhé třetiny se mu podařilo udržet tým ve vedení. Montreal má teď za sebou dvě neúspěšné přesilovky. Opět chytá. 2-1. Rychlá střela z bodu pro vhazování. 2-1. A vidíme u nich. Dává tvrdou ránu. Tangway. Další střela. A blokuje střelu. Perfektní práce. Martin. 1-1. Rychlá střela zprava. Tým New Jersey zbírá puk. Opět střílí. A kotouč má Montrealu. 2-1. Obral soupeře o puk.
prostě jen čeká, než se brankář pohne a pak rychle vypálí. Přežen, finál hazování. Tím končí třetina. Po 40 minutách hry je stav vyrovnaný po dvou gólech. Tvrdý konec. Ke kotouči se dostal Gionti. Celil pořádnou ránu z bodu pro vhazování. A puk dostal Eliáše. Jeden na jednoho. Střílí na bránu. Martin. New Jersey se vrhá. Vystřelil puk. Rozhodčí bude glučovat a ponechává výhodu. Promotio je vyloučen za nedovolené bránění. Vhazování vyhrává Canadiens. Představuje se nám Vitalij Višňevský. Dva na jedno. Pálí. Zmocňuje se ho komisarka. Ve středu. Cílí puk zleva. A Travis Ajak dává gol. Třetí třetina sotva začala a už prohrávají o gol. Ale jestli zlepší defenzivu i útok, nemusí to být definitivní. Celil puk. Neprošlo to. Zblokovaná střela. Střela zastavila před brankou. Nepodařilo se mu přihrát. Kotouč si bere Salvatore. Rozhodčí ponechává výhodu. Přes střed. Krvědě střílí z přihrávky. Bude vyloučen za krosček. Kanec získal puk. Posticin. Posílá puk dál. Zblokovaná střela. Ďáblové získali puk. Ve středu. Střílí puk na bránu. Puk si bere New Jersey. Vystihl přihrávku. Dva na jednoho. Dělovka. Eden objíždí branku. Získává Montrealu. Zachytává střelu. Takhle vyštouknout puk, to je skvělá defenzivní práce. Cílí gol, přesilovce. Montreal se nezdává a v poslední třetině vyrovnává skóre. Jsem zvědavý, jestli je zbývající čas bude stačit na to, aby se dostali do vedení. Pojmu se rozjíždí přes střed. A přebírá volný kotouč. New Jersey vyjíždí ven z pásma. Cílí puk na bránu. Zubrus. Mapu. Tuhle střelu také chytil. Rozhodčí bude vyučovat. Jeden na jednoho. Cílí. A dostává trest za hákování. Montreal má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze tří a teď čeká další příležitost. Hazování vyhrává Canadiens. Cílí na bránu. Zvoní tyč. Kotouče se zmocňuje Eliáše. Pálí. Jak tuhle střelu zastavil Brodor. Předem. Dva na jednoho. Hrdě střílí z přihrávky. Drží puk moc dlouho, bude se vazovat. Bude se vhazovat. Pojivu vyhrává vhazování. Je volný. Rychlá střela z místa před brankou. Oduja. Rozhodčí ponechává výhodu. Skvělý zásah do kombinace. Prvý konec. Teď získává New Jersey. Je vyloučen. Zahákování. Vhazování vyhrává Canadiens. New Jersey má puk. Prvý konec. Dejčak a si odpíkal trest a jeho tým je díky tomu v přesile. Georges. Kotouče se zmocnil. Bujona. Povedlo se vyšťouknout puk. Ruotsalainen. Rychle vystřelil puk.
Puk si vzal, komisarka. Ve středním pásmu. Cílí puk zleva. Je u puku. Jeden na jednoho. Rychle pálí. A málem bylo po zápasu. Skvělá práce brankáře udržela skóre vyrovnané. Dva na jednoho. Vypíchnutí puku. Paris. New Jersey se vrátce. Ve středním pásmu. Jeden na jednoho. Vypustil Beckendovou ránu. Bežen. Dobrý zásah do přihrávky. Ďáblové jdou na steč. Dva na jednoho. Cílí puk na bránu. Canadiens rozjíždí akci. Dobrý obranný zákrok. Kostičem v akci. Přes střed. Cílí puk na bránu. Tři třetiny nic nevyřešili, takže si zahrajeme v prodloužení. A potom zůstává na holi Gionti. Lekanec s pukem. Cílí. Záblové mají kotouč. Cílí puk na bránu. Pozorujeme obličej Alexeje Kovaljova. Montreal se dostal k puku. Pálí zvoje. Canadiens kontrolují puk. Neustál to. Tým New Jersey získal puk. Dva na jednoho. Rychlá střela z bodu pro vhazování. Montreal má puk. Tvrdě střílí z přihrávky. Bude vyloučen. Zahákování. Sebral ho Martena. Střílí. Tým New Jersey se zmocňuje kotouče. Dva na jednoho. Střílí puk na bránu.